Thank you.
pořád Geričana Isu. Uvidíme, když se to zkouší individuálně, už je v pokutovém území Isa, tak toto je velká šance a je to gól. Tomáš Ševčula otvára skóre v 14. Lukáš Kašparovic stranil zatím jeden gól v této sezóně, uvidíme, co mu přinese ty gólové listiny dnešní zápas, ale teraz sledujeme akci Interu Bratislava. Tom se snažil otočit hru na opačnou stranu, kde byl Isa, lopta se dostává Isovi až teraz. Ševčula pokutovo chcemi center a opět sa tam rodí šanka tento raz pre kapitána Jakuba Šulca.